Dobrý den. Ahoj. Já jsem nová youtuberka. Na tomto videu jsem prostě jsem nová na tenhle YouTube, jo. A pokud chcete, abych otevřela dumpling, tak dejte aspoň jeden like, prosím. Já totiž nemám žádné lajky, jsem úplně nová. Takže bych byla ráda, kdybyste mi dali aspoň jeden like, prosím. Jo, já prostě chci, je to moje vysněná zábava, jo. Zábava je to pro mě. A pokud dáte aspoň 5 lajků, tak tady natočím takové video, jo? Tak čau.